Já mám hrozně ráda všechny moje babičky a dědečky a posílám jim velkou pusu. Moje babička se jmenuje Marie, ale my ji říkáme babička Marunka a babička Marunka je takový náš rodinný generál. Je hodně veselá, akční a dobrosrdečná. Narodila se v Krkonoších ve Vrchlabí a potom, když se s dědou poznali, tak se přestěhovali do Prahy. S babičkou mě spojuje kultura a umění. Ona odmala hrála na housle, chodila do dramaťáku, má moc ráda knížky a když jsme byli se sestrou mladší, tak nám babička četla Babičku od Boženy Němcové a sestra to i hned usnula a já jsem ten příběh tak milovala, že babička mi od té doby říká ty moje Barunko. Můj děda je výjimečný v tom, že dokáže vlastně všechno brát z dobrý stránky a vlastně všechno vždycky se směje a cením si toho. A čeho si u něj cením je toho, že on dokáže vymyslet každou báseň. Každou. Řeknu mu, vymysli tohle. Hnedka to složí během 30 sekund. A pak se ještě cedím toho, že vždycky si třeba povídáme u fotbalu a on vždycky zaregistruje to nejdůležitější. A takovýhle je můj děda. A vážím si toho, že ho mám. Moc ráda vzpomínám na to, jak si s babičkou a s dědou v létě hrajeme na indiány. Babička je velká medvědice, děda je šamán, já jsem chytrá liška, moje ségra je divočka a můj brácha je ležící bizon, teď už je chodící bizon. Co babička a dědeček? Jsou milí. A jak se jmenujou? Děda se jmenuje Radko a babička Mirka. A co dělá? Učí děti ve škole. Někdy se i škádlí, že dědeček říká, že je čarodějnice. Děda pracuje taky na počítači. Tady je děda, když byl malej. A s kým to tam je? Se svým tátou. Tady je babička se svou sestřičkou. A tady jsou se svými rodiči. Ano, tady jsou se svými rodiči, ano. No a co od tatínka rodiče? Babička Helenka a děda Michal? Jsou taky moc hodní. Ahoj, chtěla bych vám povědět o svém dědovi. Jmenuje se Jirka. Hrozně rád koně a rostliny. A malou zahrádku v jižních Čechách. Tam pěstuje zeleninu, ovocné stromy a mnoho dalších věcí. Nejčastější u něj na zahrádce jsou růže. Ale moje nejoblíbenější růže jsou červené rudé růže. Mí nejoblíbenější barvy. Jinak je to geolog, zná se hodně v kamenech. Vždycky, když mu přinesu z výletu kámen, tak mi hned řekne o něm co nejvíce informací, co zná. Má 7 jabloní, ale jedna z toho to beru jako svou vlastní. Vedou tam takové malé schůdky nahoru, který jsem se udělala a tam já si čtu a píšu si svůj deníček. Je to tam super. Mám babičku Danu, sníváda, chodím venčit její hopejské belušku a má taky kocoula jménem Mikáš. Moje babička se jmenovala Duška. Pamatuju si, že jsem za ní o prázdninách každý rok jezdila na chatu, kde jsme chodili houpařit, sbírali jsme naše výplody ze zahrádky, hráli různé hry, kanastu, člověče nezlob se. Moje babička se jmenuje Helenka. Má 4 tlusté kočky. Velmi dobře vaří. A když k ní přijedeme, tak si vždycky musíme přidat jídlo. Tohle je moje babička Zuzka, která bydlí mimo Prahu. Ráda za ní jezdí na víkendy, protože spolu chodíme na houby, na procházky a také jí pomáhám vařit. Samozřejmě se najde čas i na společné pomazání. Babičku mám moc ráda.
Tohle je moje babička. Dobrý den. Já s babičkou ráda hraju žolíky. Obě nás tam moc baví. Taky sem občas jezdím sama, protože se mi tady moc líbí. Moje babička měla moji mamku ve 30. A moje mamka mě měla taky ve 30. Mají kočičku Micinku, ale já jí říkám spíš Esterka. Moje babička je moc hezká a rozumná. Moje babička se jmenuje Drahmíra. Ráda peče, hlavně pro mě a moji sestru. Nejraději mám od ní šátečky s jablky. Ráda tvoří a minulý rok jsme s ní dělali vánoční věnec. Na babičce mám ráda všechno. Babička Amálka byla velmi zbožný člověk a chodila do tohoto kostela na Žižkově svatého Prokopa každou neděli dopoledne na mši. Kino Obzor, kam jsme s babičkou chodili na dětské filmy, když jsem byl malej kluk a jezdil jsem sem na prázdniny. Poprvé jsem zde slyšel slova nanuky do ruky. Mám ráda babičku. Moje babička je učitelka. Ráda kreslí a má hezkou zahrádku. Můj děda na Slovensku hrál divadlo a měl kapelu Chlapci Beatu. A když jsme u nich, tak on hraje na gitaru. A říká, že my neumíme zpívat, ale když hraje, tak i tak do toho křičíme. Mohl bys mi říct něco o svém dědovi? Můj děda pocházel z jižních Čech, z města Přeboň, kde se narodil a jmenoval se Ferdinand. To je moc hezký jméno. A co dělal? Vystudoval lesnickou školu v Písku a pak se přestěhoval do Křivoklátských lesů, kde dělal hajnýho. A kde jste spolu trávili čas? No právě v těch křivoklátských lesích. On bydl přímo ve městě Křivoklát. Já jsem tam strašně rád jako malej jezdil. On mě brával do lesa, ukazoval mi různý zvířátka, vyprávěl mi o nich. Bylo to strašně fajn a měl jsem ho strašně rád. To věřím. Děkuju. Můj pradida rád hraje deskové hry. A vaří. Vaří výborně všechny polévky. Nejradši mám knedlíčkovou. Tak zase příště. Ahoj! Ráda bych vám pověděla něco o mý babičce. První. Co rádi děláme? Když jsem u ní doma, tak hrajeme člověče nezlob se, potom si třeba povídáme a babička pracuje u mamky v práci, takže jí často pomáhám s prací, třeba s šitím nebo skládáním a je strašně hodná. Mám dvě babičky a jednoho dědu. Když můžu, tak za ním jezdím každé prázdniny. S babičkou třeba ráda peču nebo vařím a s dědou vždycky děláme něco na zahradě anebo chodíme třeba na procházky do parku. Moje babička a dědeček jsou velmi hodní a rádi pracují na zahradě. Když je léto a já s nima jedu, tak spolu vytahujeme mrkve, sbíráme prosek, maliny a cítím se tam jako doma. Moje babička se jmenuje Poruži. Sází spoustu kytek a skvěle vaří. Umí taky skvěle lučit křižovky. A tuhle knížku jsem jí dala k narozeninám. Obsahuje spoustu básniček, které jsou o ní. Dobrý den, děti, dnes vám povím o moje babičce. Moja babička bydlí na Slovensku, bydlí v Bratislavě. Občas za ní chodíme regionjetom z Prahy do Slovenska. Čuču! Když nemá volný čas, jde pracovat do angličtiny. Děti, dnes se budeme povídat o hodinu. A když má volný čas, tak jde si lehnout a spát. Když přijdu za ní, tak mi udělá palačinky. A tě palačinky byly dobré, tak udělám jí zo kávovara kávu bez kofeinu, protože
šla si zase spát. Když zase nemá volný čas, zobere si tašku a jde. Sedne si do lavice, zobere si učebnici a bude do žákami se učit. Já mám moc babičku rád. Toto jsou tulipány od mé babičky Stázinky, která mi je každý rok posílá z nebe. A ptáte se proč? No protože jsem se kdysi vzala od babičky cibulky, ty jsem zasadila a každé jaro mi zdobí zahradu. Moje babička Stázinka se narodila téměř před 120 lety. Byla to krásná a veselá venkovská žena, plná energie. Měla ráda květiny, měla jich plnou zahradu. Sama si je pěstovala. Byla to výborná kuchařka. Ještě teď cítím ty její dobré koláče s jablečními povidly a mandlemi. Nejlepší byly, když byly teplé. Také ráda zpívala a vyprávěla různé historky. Neskazila žádnou legraci. A jaký byl její koníček? Starala se o domácnost a malé hospodářství, tak jak to dřív bývalo. Velice ráda sbírala léčivé bylinky a já jsem je sbírala s ní. Ještě teď cítím vůni lipového čaje, když jsme si udělali spolu čaj a vyprávěli různé příhody. Moje babička Stázinka byla jedinečná. Do života mi dala spoustu rad a naučila mě plno věcí, které používám i dnes. A já jsem teď také babička. A tak bych si moc přála, aby moje vnoučata na mě vzpomínaly tak, jako já vzpomínám na moji babičku Stázinku. Mám rád moc své babičky a dědečka, protože on a ona mají rádi mě a posílá mi strašně obrovskou pusu.